Smrdí to mušlena, co? Tady je taková ryba. To je taková trošku jako, jako by to bylo takový orient už. Tamhle Alenko, můžeme jít tunelem a budeme platit, anebo Už to tady zase smrdí těma rybama. Ale tady si to zase bude házet do toho koše, koukej. Tak teď už to umím, teď budu dělat frajeřinu. Teď už to je v pohodě, já. Vezmu 10 franků a... Strefil se. Strefil, no. Hele. No, To, aby se člověk naučili házet. Tady, Anko, tady. Tady stref.
Ty jsi jako Iveta, bývala, to se taky nechtěla natáčet. A tebe to Alenko nebere? Alenko, řekni něco. Jirko, ty víš moc dobře, co já potřebuju. Tričko. No to je jasný. Ty sprosťáku. No máš hezkou prdělku, ale. C'est toujours bien comporté dans la montagne. Dans ce Tour 97, l'ancien champion du monde a été jusque-là fort discret, mais à partir de lundi, c'est sûr, il sera devant. Avec... Košíková, takzvaně. Tady se totiž pořád hraje Košíková. Tady se totiž pořád hraje Košíková. To se totiž vezme 14,5 franku a když si je jenom 20, tak se to hodí do koše. Můžeme jet. Tady bylo s tím Pierre Richardem, jak dělal vezmu talíř, meju talíř a šoupnu talíř. To je hotel Negreskovnice.
Ale no potápěla by se v tom. To musí jít strašně rychle ke dnu tohle. Proč? Pěkně to voní tady, že jo? Ale když se střídali ty stráže, jo, tak oni normálně se jako plácají, to vypadá jako když se plácají do prdele, když ten mu dá nějaký rozkaz a on jako řekne polip mi prdel. Co ti to říkal? Já jsem mu nerozuměla. Terrible, terrible monsieur. Beaucoup hein? No, facile. Spaghetti pour vous? Non. Mangez pas, hein, monsieur. Große, monsieur. Lofen und der Couteau und der Fourchette. Non bête. Tak dobrou chuť. No tak. Jo.
těší, že v Praze, že jak jsem si dával, že pak ještě tady dělají horší, no ale to bylo to moc velký, protože to normálně to, možná, že ten muž, co tady dávají, jo, možná, že to je na to, aby když člověk bude šíst, tak to je horší, tak aby se z toho vyzval trošku. Tak poprvé, ono to svítí červeně, to má. Poprvé jsem viděla ve Francii příjemného člověka jako v New Yorku. Nebo v San Francisku. A nebo? A nebo... Americi jsou prostě nejpříjemnější lidi, asi tak. Jirko, chutná ti to? A jak jsi viděl, že ti to tady bude chutnat? No, já když jsem tady byl před lety. Spojený si jsem odskočil. Já když jsem tady byl před lety, tak jo, jako už tehdy to byla dobrá restaurace. Vyhlášená. Co, Lenko? Podívej, jo. Ale tam se normálně může procházet. Asi jo, ale tam to nevede na to parkoviště. Chci vidět s tou mapou. Si teda nechám zprávu. Musíme chvilku počkat, musím to nás vydržet. Tak už víš, Alena, to je automatikovace. No, tak tu mapu vidíš, nebo víc aspektech. Tak jsem ti splnil sen. No ještě tak v té formule, no.